Dneska vám ukážu nový Mercedes EQS SUV. Prostě S-klásu, ale ve velkým SUVčkovým provedení. No, a tady to je. EQS SUV je krásně umytý a tady ho máte v celý svý kráse. Já si nejsem jistý, že je vůbec potřeba nějaký komentář, protože tohle je jedno z nejhezčích aut, který jsem kdy viděl. A musím uznat, že tak jak se spoustě lidem, a tak jsem se mezi ně počítal, nelíbily ty prvotní návrhy nového designového směru Mercedesu. Když se podíváme na EQS nebo EQEčko, který jsem mimochodem taky testoval v AMGčkový úpravě, pokud jste to video neviděli, odkaz máte tady nahoře, ale musím zkrátka uznat, že jsem do toho designu celkem dospěl. Trošku jsem to nakoukal, trošku jsem to pochopil a zkrátka líbí se mi to. Strašně se mi líbí, jakým způsobem tady Mercedes oddělil ten svůj heritage, ten svůj odkaz od své budoucnosti. Ale není to tak, že byste ho tam neviděli. Pořád na tom zkrátka vidíte, že to je Mercedes. Ale zároveň tam vidíte jasný předěl, ale od teďka pracujeme na elektrické budoucnosti a budeme pořád luxusní značka s fantastickým interiérem, skvělýma materiálama, skvělýma jízdníma vlastnostma, ale elektrický. A moderní, protože když si sednete do EQS-ka, tak se přesunete o 5-10 let dopředu, než když to porovnáte s jinýma autama. Jako větší už ta hvězda by snad ani nemohla. Mrkněte se na tu velikost. Líbí se mi, že maska se nesnaží imitovat žádnou mřížku klasických aut, ale je to prostě hladký prostor, doplněný o tyhle malý hvězdičky, hodně sympatický, ale hlavně se pod tím krásně skryjou veškerý senzory a technologie, kterými je tohle auto vybavený. Adaptivní tempomat, radar a tak dále. A samozřejmě i kamerky tady dole. Kamery okolo celá řada, má to fantastický kamerový systém pro parkování a celkově orientaci v prostoru. A všimněte si ty světla, jak se hezky táhne ta linka takhle přes celou šířku. Ta maska je velká, ale působí majestátně. Tak a teď se budeme projet. Ale nejdřív vám chci ukázat jednu věc a to je tenhle ten neskutečný hyperscreen, který je v nových Ečkových Mercedesích. Protože tohle to je fakt úplně jiný vesmír. Jsou auta, které mají trošku konzervativnější povahu, sportovnější, futurističtější, a potom je Mercedes, který vás prostě posadí do vesmírné lodě s obrovitánským panelem přes celou palubní desku. No, pojďte se schválně podívat, jak to vypadá. Já tady zapnu takhle přes telefon, abyste se mohli podívat líp. Když si aktivuju systém tady, tak se mi tady přihlásí. A pomocí rozpoznání obličeje, který je zabudovaný tady přede mnou, to přihlásí můj profil. Připravit k jízdě a jsem přihlášený. Rozpoznal to normálně můj obličej a kdyby to náhodou nerozpoznal nebo byste nechtěli registrovat tohle, tak si tady stačí zaregistrovat otisk prstu a přihlašujete se pomocí otisku prstu. No a potom tady přede mnou můžete vidět tenhle ten obrovský panel. Vlastně tady klasická přístrojová deska, kde si můžete měnit nejrůznější zobrazení. Tady tím způsobem potom různý typy budíků, naprosto brutální head-up display se spoustou různých funkcí, jakože neskutečný a neskutečně obrovský. Potom tahle brutální obrazovka s novým systémem MBUX. Je to krásně plynulý, samozřejmě nějaký drobný záseky tam sem tam jsou, ale musím říct, že to na mě udělalo celkem velký dojem už v EQEčku a tady je to samozřejmě ještě na jiný úrovni, nechybí ani bezdrátový CarPlay. Když se podíváte na CarPlay, když tam máte tuhle černou plochu, tak to krásně splývá a je to mega pěkný. No a spolujezdec tady má potom svůj úplně samostatný display, který z nějakého důvodu se nechce zapnout, takže ho mám tady asi někde vypnutý. A tady. Bang, zapneme. Jo, hele, je to ono. Když nesedíte na sedadle spolujezdce, tak se to nezapne. Takže teď můžete koukat, můžu tady dát nějaký jiný profil, klidně svůj vlastní a potom tady mám svoji vlastní verze infotainmentu, kde si můžu vlastně přehrávat různý multimédia, koukat se dokonce i do aplikací a na internet. Je tady dokonce prohlížeč, počasí a tak podobně i nějaký malinkatý hry. Fakt hodně zajímavý koncept, kdy vlastně řidič má svůj vlastní displej a spolujezdec má svůj vlastní. Tak a teď už teda doopravdy jdeme odjet. Tady mám krásně přihrádku na nabíjení telefonu bezdrátově. Bohužel je trošku nešikovně schovaná za držákem na kelímky, takže když tady mám pití, k telefonu se pak nedostanu, což není úplně šikovně vymyšlený. Audi na to má trošku líp. Tam si telefon můžu dát takovým způsobem bokem a vždycky je krásně dostupný.
a poslouchejte. Absolutní ticho. Jakože absolutní. EQS SUV je to prostě S-klása, akorát větší, nafouklejší do podoby SUVčka. Ale veškerý ten komfort, pohodlí, ticho, nádherný vzduchový podvozek, to všechno je tady zachovaný a můžete se na to 100% spolehnout. Hele, to byla díra v silnici, jako prase, a já jsem ji vůbec nesejtil. Ten podvozek je tady fakt neskutečný. Je pravda, že na některých silnicích může být trošku víc houpavej, to je jako jo, ale jinak je to naprosto šílený. Líbí se mi, že je tady panoramatický okno až dozadu nad zadní sedačky, takže i zadní cestující tady mají hromadu prostoru a hromadu světla. Necítí se vzadu jako v nějaký kopce. A teď, když si najedu na okruh, protože jedeme na Hradeckou a fičíme za našima do Poděbrad, vám ukážu pár drobností, které tady jsou. A některé se mi líbí víc a některé míň. Tak která se mi moc nelíbí je, že podle nějakého nového nařízení vás musí auto upozorňovat akusticky, že jste překročili rychlost. I když je to třeba jenom o 5 km, začne vám to normálně pípat. Pokaždý, když auto nastartujete, tak je to aktivní, musíte to ručně vypnout. Ale Mercedes na to naštěstí myslel a dal vám to tlačítko přímo na hlavní obrazovku takhle nahoru. A to samé se týká tlačítka CarPlay. Jednoduše, cvak, pořád je to tam dostupný, takže z jakýhokoliv místa v menu se okamžitě můžu přecvaknout do CarPlay, což je hodně šikovný. No a když jedete, tak si můžete perfektně spolehnout na asistenty, kterých je tady celá řada. Adaptivní tempomat, samozřejmě udržování odstupu od auta před váma, dokáže to brzdit, přidávat, rekuperovat, můžete i řídit jedním pedálem, díky bohu, můžete si to ale i nastavit, kdybyste náhodou nechtěli a radši mít takovýto popojíždění pomalounký, v nastavení to normálně je, skvělá varianta, že si to můžete zvolit, na tady to se zvyká strašně rychle a strašně špatně se na to odvyká. Co má Mercedes geniálně zvládnutý je head-up display, ten je prostě neuvěřitelný. Spousta informací, je krásně čitelný, ve dne, v noci, ostrej, je do něj integrovaná i rozšířená realita během navigování, což je pecková funkce a hlavně zase si ho můžete upravit nejrůznějšíma způsobama. Je tam hromada dalších funkcí, ať už je to nějaký offroad režim, nebo práce s energií, nebo standardní režim, kde tam máte jenom základní informace, ale třeba i sportovní, ačkoliv tohle auto není určitě sportovní, na to zapomeňte. Je to velký, těžký, výkon to sice má, ale rychlý projezd zatáčkou tomu nedělají úplně dobře, páč se taky dost vysoký, jen co je pravda. Ale je tady i sportovní režim, kdybyste chtěli. Ale za mě je tady sympatičnější spíš ten offroadovej, protože se vám potom hezky zvedne podvozek na těch vzduchových měchách a pak můžete snadno projet i nějaký horší místa a právě na head-up display teďko krásně vidím úhly náklonu, vidím tam dokonce kompas, jakým směrem jedu. A to je dobrý. Tady ale i pár much, co se týče té automatiky obecně. Například z nějakého důvodu auto někdy nepozná, že držím volant. Držím ho takhle dole, mám ho normálně plně pod kontrolou a najednou mi zapípá, že nedržím volant a že bych ho měl chytnout. Takže nevím, čím to přesně poznává, jestli ten volant držím nebo ne. Zkrátka to tam občas vyskočí. Další věc, který jsem si všiml, je ghost braking. Sem tam vám prostě šlápne na brzdu, protože si myslí, že je na silnici nějaká překážka. A teďko neberu v potaz ty tramvajové ostrůvky v Praze. To je samozřejmě hell pro jakýkoliv auto, který se snaží řídit aspoň trošku samo. Tam vám to vždycky bude brzdit. Ale tady mi to zabrzdilo kolikrát, i když jsem jenom projížděl okolo nějakých aut a dokonce i na prázdní silnici. Není to pravidelný, ale párkrát se to zkrátka objevilo. No ale největší průser za mě je, že už u minulého EQEčka, AMGčku, jsem si stěžoval, že to neumí pořádně číst značky rychlostí a že to má fakt nějakou zprasenou databázi. A tady to je to samý. Co to znamená? Jedu v Praze po Nuseláku a z ničeho nic si auto řekne, tady je 110, šlápne na to a vypálí kilo 10 jako ve městě. A to samý třeba někde na okruhu a občas v obcích to najednou zpomalí na 20, i když tam nikde žádný omezení není. A zkrátka ta databáze rychlostních úseků je buď to neaktuální, nebo zmatená, nebo to špatně čte z kamery, nevím přesně, ale zkrátka takovýhle trable se tady občas objeví. No.
Jinak nějaký technický parametry. Tohle auto má 2,8 tuny. Je velký, je těžký, ale brzy to překvapivě zvládají docela dobře. Abyste ho rozpohybovali, potřebujete dost výkonu. Ten je 265 kW, zhruba 360 koní. Takže jak jsem říkal, není to nic na závodění, z 0 na 100 za 6 sekund, což je ale pořád v pohodě u takhle velkého auta. Neznamená to ale, že by neměl dost síly. Když na to šlápnu, tak bang a na dálnici každýho předjedete, jak budete chtít. Ale když budete jezdit tímhle způsobem, tak si samozřejmě hodně snížíte dojezd, který je jinak hodně příjemný. Kapacita baterky v tomhle autě je 108 kWh a udávaný dojezd by měl být 650 km, což na to se nedostanete, to všichni víme, jak jsou na tom tyhle čísla, ale jak je na tom v reálu? Reálně se můžete spolehnout bez problému na 500 km dojezdu a přes 400 km i v kombinaci s dálnicema. Efektivita tohohle auta není zas tak dobrá, jen co je pravda, ale ve spojení s velkým akumulátorem jsou tady ty čísla hodně slušný. Ale schválně vyresetuju krátkodobou spotřebu, jedu 130 na dálnici s tempomatem a aktuální spotřeba 24-25 kWh na 100 km ve 130 na dálnici. Podle mě pohoda. A když se vám baterka vybije, stačí zajet na rychlou nabíječku a nabíjet výkonem až 200 kW. Plus je v tomhle autě palubní nabíječka s výkonem 22 kW. Takže když nenabíjíte jenom doma přes noc, tak je to i rychlejší nabíjení třeba z lamp, z různých sloupků a tak podobně. A ještě jedna zajímavá funkce, plug and charge. Nemusíte se autorizovat nějakou kartou nebo čipem na podporovaných nabíječkách. Pojďte se podívat, jak to funguje. Jednoduše si otevřete nabíječku. Tady ten buzzmag by teda už se mohl taky otvírat nějak automaticky. A na Ionity, která je zatím jediná, která tuhle funkci podporuje, ale do budoucna by se to mělo zlepšit, stačí, když zapojíte. Tak a teď se koukejte. Zástrčka připojená, komunikace s vozidlem. A auto si teď komunikuje s nabíječkou a samo si potvrdí vlastně, kdo je, komu to má naúčtovat a tak podobně. Autorizováno, příprava nabíjení. A je to. Uhlídky za mnou, nabil jsem do 80%. 86 kW celkem a aktuálně se nabíjí ještě pořád 108, 109 kW. Jedem. Tady to se mi líbí, jak má udělaný Audi, že to prostě je automatický a je tady ten zmetek, to tam zasune sám. Tady to musí to udělat ručně. Už jsem přijel do Poděbrad, budu za chvilku vystupovat, takže než dojedu k našim, tak vám ještě řeknu dalších pár věcí, co se mi tady kolem takhle líbí. Jsou tady nádherný repráčky ve spolupráci s Burmester, fantastický zvuk, jako úplně... To prostě chcete, jako fakt pěkný. Je tady několik USB-Cček, dvě jsou tady, dvě jsou potom tady dole. Tady je pak přihrádka, kde jsou další dvě USB-Cčka. Je samozřejmě oddělená klimoška, takže ovládání klimatizace pro zadní pasažéry. Je tady paket vyššího komfortu i pro lidi vzadu, takže je mnohem pohodlnější sedačky, je tam vyhřívání na těch sedačkách. Není tam odvětrávání, což jsem na zadních sedačkách možná ještě neviděl, aby řekl pravdu. Ale jinak i vzadu je to mega pohodlný, jsou tady takovýhle. A hodně se mi tady líbí ambientní režim, večer, protože je tady spousta prvků tak jako decentně posvícených a vy si to můžete do velké míry nastavit podle sebe, co se vám líbí. Jakou má barvou svítit tohle, jakou ve dveřích, tady je takhle linka kolem dokola, jsou tady dokonce i různý motivy, takový kombinace, které jsou taky strašně pěkný a večer má to auto fakt hrozně hezký feeling, prostě tichý, jen to tak jako lehce svítí v nějakém odstínu, který je vám zrovna příjemný a se jen tak plujete tou nocí, pustíte si do toho nějaký 70-kový, 80-kový synťáky a ta cesta zkrátka utíká, no. Mrkejte, co dělají laserový světlomety EQS SUV. Oni vám dokážou promítat přímo před vás. Takhle nazvejte, nebo respektive kam to auto svítí, když ho aktivujete. A tohle je samozřejmě gimmick, ale je to už řešení třeba na silnici, protože to dokáže na silnici promítat nejrůznější upozornění, nějaký znaky a tak dále. Prostě budoucnost je v projektorech zabudovaných ve světlech. To je hustý. A teď jsem najel na polní cestu k nám dolů, která je herbolatá, samá díra a tak dále. A tady to prostě vůbec necítím. To je prostě bomba. Fantastický pohodlí. Neskutečný. Jak jsem říkal před chvílí, na tohle si strašně rychle zvyknete a nechce se vám vůbec ven. Nechce se vám ven tak moc, že dokonce přemýšlíte, že těch 3 900 000, který tohle auto stojí, vlastně není vůbec přepálená cenovka. Protože to fakt dostáváte něco exkluzivního. Vevnitř, zpracování, materiály, jízdníma vlastnostma, pohodlím a i nějakou úrovní budoucnosti.
ty displeje, celkově infotainment, head-up display. Tohle je skutečně auto z roku 2023. To je tráva, proč pípáš? OK, co tak závěrem říct k novýmu EQS SUV? Je to prostě S-Class se vším všudy. Všechno, co očekáváte od S-kovýho Mercedesu, tady je. Velikost, prostor, pohodlí, cestovní komfort, jízdní vlastnosti a samozřejmě spousta technologií. Strašně se mi líbí, jakým směrem tady Mercedes vykročil. A nemyslím tím jenom designovou změnu, která je dost radikální a uznávám, že do určitý míry subjektivní. Ale pořád si myslím, že když tomu dáte trošku času, ten design se vám fakt dostane pod kůži a vidím v tom zkrátka odkaz toho Mercedesu. Je to moderní, ale zároveň tam vidíte prvky, na co jsme u Mercedesu zvyklí. Nejvíce mi ale líbí, jak to auto vypadá vevnitř. A že si v Mercedesu zkrátka řekli, kašlem na to, jdeme do budoucna. Tady máte hromadu displejů, nové technologie, online konektivitu a všechno vám to prostě nacpeme před obličej. Užijte si to. A funguje to tady perfektně. Samozřejmě jsou tady nějaký hiccups, plynulost toho systému nebo konkrétní využitelnost, co se týče nějakých dalších aplikací a aby to bylo trošku víc snappy, jo? Trošku rychlejší, jak to známe třeba z Tesly. Ale to může být otázka jenom nějaký optimalizace. Důležitý je, že ta platforma pro to už existuje a teď na ní Mercedes může začít pořádně pracovat. Ale možná nejvíc mě dostalo, jak obratný a mrštný tohle auto je. Víc než 5 metrů dílky a otočíte se s ním na pětníku. Celkově ta manévrovatelnost a jízdní vlastnosti jsou tady fakt neuvěřitelné. A jak jsem říkal, 3 miliony 900 tisíc korun, je to dost peněz v téhle konfiguraci a samozřejmě tam ještě můžete naskládat další prvky výbavy a dostat se ještě vejš. Ale v tomhle autě to jako cítíte, jako fakt tam cítíte ty materiály, tu kvalitu, podvozek, zpracování, chování toho auta, je to pěkný. OK, to je za mě asi pro dnešek všechno. Doufám, že jste si užili tenhle trošku netradiční formát, kdy kombinuju různý záběry, různý kamery. Zkrátka v situacích, kdy to auto opravdu používám, aby to nebylo všechno jenom strojený chození kolem toho auta. No, napište mi schválně do komentářů, jak se vám tady to zamlouvá. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat tenhle kanál na tlačítku dole pode mnou, abyste nezmeškali žádný nový videa. Další videa jsou taky tady a tady, tam se běžte taky podívat. A těším se na viděnou, zase příště. Tak ahoj.